Ahoj lidi, je vás rád přivítat do svého dnešního videa, takže dneska tady po dlouhý době už máme zase normální matematický video a budu pokračovat těch sériích, které jsem rozjel, protože tak vám to vyhovuje a mě konec konců taky. Takže v minulý sérii, kterou jsme natočili jako poslední, jsme si probrali nějaký úplný základy množinového počtu a dneska začínám novou sérii, která bude o výrokové logice. Takže teda budu pokračovat těch sériích, které jsem rozjel. Výhoda jich je taková, že vždycky nějak můžu pokračovat, že jo? To je nejjednodušší. Můžu nejdřív takhle probrat základy a pak se třeba vracet nějakým složitějším těm tématům, nebo můžu dělat videa na příklady jenom. Takže, budeme se na to rovnou vrhnout. Výroková logika, o čem to je? O výrocích, jo? A o logice. V ničem jiným to vlastně asi není. Čím tak nějak začít? Musíme si nejdřív začít tím, co je to výrok. Výrok je nějaký tvrzení, o kterém lze naprosto jednoznačně říct, jestli je pravda nebo není. Takže co je výrok třeba? Výrok je Tomáš Kabada dělá matematická videa třeba. Jo, v kterémkoliv čase, na kterémkoliv místě, každý může rozhodnout, jestli to je pravda nebo není. Jo? Nebo, já nevím. YouTube je platforma pro sledování videí, když jsem dělal videí. Jo, dá se to taky vždycky rozhodnout, je to pravda, není to pravda. Nebo, já nevím, teď mě nenapadá. Voda je složená z železa a kyslíku. Jo, třeba. Dá se o tom rozhodnout, jestli to je pravda nebo není. Takže to máme výrok. Jo, tvrzení, o kterém se vždycky, v kterémkoliv čase a místě rozhodnout, jestli je pravda nebo není. Co třeba výrok není? Dám příklad. Dnes je hezké počasí. Tam jsou dva problémy. Za prvý nevím, co je dnes, protože když tu tenhle výrok řeknu v pondělí, tak to není to samé, jako když řeknu v úterý ten den potom. Jo. A co je hezké? Nevíme. Nebo další příklad. Cestou sem jsem málem upadnul. Nevíme, co je sem a nevíme, co je málem. Že jo, jestli jako to je, jestli jsem opravdu upadl nebo jako co. Nevíme. Takže tohle to výrok není. Tak. No jo, jenomže s tím dělat by byla trošku nuda. Takže si to trošku rozšíříme. A zavedeme si výroková forma. Výroková forma je nějaký výraz, řekněme, který se může stát výrokem a může a stane se ním v tom případě, když za nějaký hodnoty do toho výrazu něco dosadíme. Tak je třeba příklad výrokové formy je následující. X je větší než 5. Obecně to říct nemůžu, že jo? Nevím, co je X, ale když za X dosadím třeba 3, tak už můžu říct 3 je větší než 5. A už můžu rozhodovat, jestli to je pravda nebo není. Takže výroková forma to je výraz, který se stane výrokem po dosazení za všechny proměnné, co v něm jsou. Tak, a pak tady máme ještě ty dva pojmy, tu pravdivost, takže pravda a nepravda. Tak, to jsou základní pojmy, se kterými budeme pracovat. Jak se značí? Výroky se většinou značí velkým tiskacím písmenem. Jo, třeba X nebo V. Výrokové formy se značí stejně, ale píšou se jako funkce těch odpovídajících svých proměnných. Takže třeba V závorka X. Jo, nebo třeba I, já nevím, A závorka X, Y. Jo, protože výroková forma je svým způsobem funkce, která vrací pravdu nebo nepravdu. A ta se zapisuje já. Pravda se zapisuje jedničkou a nepravda nulou. Tak, a s tím budeme v tom výrokovém počtu pracovat. Máme výroky, výrokové formy a budeme debatovat o tom, jestli to je pravda, nebo to pravda není. Tak. No jo, jenomže dělat takhle jenom rozhodovat, jestli je něco pravda nebo nepravda, by byla docela nuda, že jo? Takže si zavedeme ještě jeden pojem a to je výrok složený.
A s kým si musím zavíst, takže co to je výroková spojka? Takže, když máme obyčejný výrok jednoduchý, tak to je prostě boom. Jo, rozhodnu, pravda, nepravda a jsem hotový. Když mám složený výrok, tak to je nějaký výrok, u kterého já určuju pravdivost jako celek. A ten složený výrok se skládá z několika výroků jednoduchých. Jo? Ale, co je tam důležitý, ty jednoduchý výroky v tom složeném jsou poskládány takzvanými výrokovými spojkami. Jo? Výroková spojka, hned si ukážeme, co to je. Takže máme už složený výrok a výrokovou spojku. Co bych tomu řekl. Tak. V dnešním videu teda jsme probrali terminologii nějakou základní toho výrokového počtu a teď se podíváme na ty výrokové spojky. Podrobněji se na ně podíváme v příštím videu. Tam si budeme dělat hlavně tabulky pravdivostní. Mimochodem nemám houbu, takže musím udělat hadr, jo, než mi houba dorazí. V příštím videu se teda kouknu na pravdivostní tabulky, ale v dnešním videu potřebuji aspoň nastínit ty spojky. Takže výrokové spojky. Jsou celkem 4. A myslím si, že je to poměrně jednoduchá intuitivní látka, že v tom prostě nic není. Nebo takhle. Je jich 5, ale 4 jsou binární, 1 unární, to si ukážeme. Výroková spojka, co to vlastně je? To je funkce, nebo operace spíš by bylo lepší říct, která přijme jeden respektive dva operandy a vrátí nám nějaký jiný. Takže nejjednodušší spojka, když to není tak spojka, je negace. Negace nám asi co udělá? Zneguje, že jo? Negace je to něco jako opak. Takže z nuly to vyrobí jedničku, z jedničky nul. Hotovo. Tadlensta je takzvaně unární, přijímá jenom jeden operand. Jo, jenom neguju vždycky jenom nějaký jeden nějaký výrok. Tak. Za druhý máme konjunkce. Konjunkce odpovídá logicky, jakoby jazykový spojce a zároveň. Takže tahle přijímá dva operandy, jo? Třeba nějaký A a B. A oba musí platit zároveň, být pravda zároveň, aby mi konjunkce vrátila jedničku. Takže konjunkce je A zároveň. Tak, to máme druhou spojku. Třetí je disjunkce. Disjunkce odpovídá tomu jazykový spojce nebo, ale nevylučující nebo. To znamená, že stačí, a zase přijímá dva operandy a stačí, aby platil jenom jeden z nich. Jestli platí oba, není to na škodu. Takže nebo. Nevylučující. Tak. Za čtvrtý, a ta je nejzrádnější a nejproblematičtější, je implikace. Implikace je z těch spojek nejproblematičtější, proberem si v příštím videu, nebo nastíním ty problémy, ale asi nejbližší jazykový, co je to nejbližší jazyková konstrukce, by byla, jestliže něco tak, něco jiného. Jo, nemám závorku. Tak. Takže to máme čtvrtou spojku a poslední, už jednodušší, na závěr, je ekvivalence. Ekvivalence odpovídá jazykovému něco jen a právě tehdy, když
něco jiného. Tak, máme zavedených těchto těch pět spojek. Dneska jsem uvedl jenom jejich názvy a jejich češtinářský vyjádření přibližně. Hlavně u té implikace jich teda víc, u té ekvivalence se nad tím taky dá docela diskutovat. No a když máme tyhle ty spojky, tak v příštím videu se naučíme, jak s nima vyčíslovat hodnoty těch složených výroků. Jo, budeme mít výroky a budeme mít těchto pět spojek a s tím budeme pracovat. Budeme pracovat teda hlavně s jejich formálním zavedením, protože to češtinářský je občas docela matoucí. U toho a zároveň problém není. Problémy začínají u disjunkce, jo, u toho, že to je nevylučující. A vrcholí ty problémy u té implikace. Ta je opravdu docela matoucí, dělá problémy lidem, takže se na ní zaměříme podrobně. Tak jo, takže tohle to byl letný úvod do výrokový logiky. Co jsme se teda řekli? Co to je výrok? Jednoznačně rozhodnu pravda, nepravda. Co to je výroková forma? Nějaký výraz, který se stane výrokem po tom, co dosadím za všechny proměny. Co je to pravda, nepravda? Jak se značí většinou? A uvedli jsme si taky, co to je složený výrok, což je nějaká skupina jednoduchých výroků, pospojovaná výrokovými spojkami. A ty máme tyhle sty. Mimochodem, tak hlavně tyhle první tři docela souvisí s množinovým počtem, to si taky ukážem, pokud na to nezapomenu. Takže tohle, co jsme si řekli, jo, složený výrok je několik jednoduchých, které jsou spolu poslepovaný výrokovými spojkami. Výrokové spojky nejsou zas tak náhodný, vycházejí tak nějak z toho, co se používá v běžném jazyce, ale jsou tam ty problémy, hlavně u té disjunkce a u té implikace. Tak jo, takže v dalším videu si s tím teda trošku započítáme. Takže doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak prosím o hodnocení, pokud ne, tak taky, aby věděl, co zlepšit. Mějte se pěkně, mějte se hezky, na viděnou, na shledanou a ahoj!